Tak velká gratulace, nakonec to vyšlo a postupujete do finále. Jaké jsou vaše bezprostřední pocity? No, první se čílený. Oni teda hráli dobře, jim tam každá rána, co dali, tak jim tam spadla. Takže to bylo rychlý 1-6. No, pak my jsme začali hrát víc na síti, pak 6-1, no a ten super tiebreak, to bylo o štěstí. To bylo tak nahoru dolů, no. Vendulo? Já jsem, myslím, to samý. První se teda šílený, ale já bych řekla, že hlavně teda z mý strany, jsem byla trošku negativní, Miri mě tam musela hodně jako srovnávat a druhý se, nevím ani čím se to otočilo, prostě oni, vyhráli jsme prostě ty první gamy a oni pak začali dělat strašně moc chyb, začali dělat chyby, což v prvním se to nedělali a super tiebreak. Nervy, no, mohli jsme to už vyhrát ze 109-7, kdybych jako se nesnažila zbytečně napálit síťařku a rozehrála to, tak jsme to možná mohli vyhrát, no, ale takhle to bylo ještě trošku nervíky. Na zápas jsem se docela dlouho čekat, mohl být možná i tohle ten faktor, proč ten první se tolik nevyšel podle vašich představ? No, já už chci domů. Já už jsem úplně hotová z toho. I jak mě bojí to rameno, tak to nebylo moc příjemný tady na to čekat, no, na ten zápas. Určitě, jako bylo to strašný, já jsem dohrála ve 12 a prostě čekám tady do 6 hodin na debat, tak to je strašný, no. A co jste si před tím druhým setem říkali, že je potřeba změnit? No nic, já jsem viděla, že odzadu, když jim to tam bude padat, že nemáme šanci, takže jsem se snažila přebíhat na síti a pak to nějak jakoby vycházelo, hodně jsem přebíhala, Wendy hrála dílku odzadu, takže to pro mě bylo lehčí, takže si myslím, že to tam rozhodlo, no. I v tom super tiebreaku pak, že jsme byli víc aktivnější na síti. Jako jediný, co mi Miri řekla před druhým, to tam bylo, ať se nestresuju, ať si to užívám, takže žádný taktický věci neproběhly, no. A ten super tiebreak, vy jste vlastně dvakrát vedli, 6-4, 9-7, pak se to zase otočilo a soupeřky mohly vyhrát, naopak vy jste to potom zvládli a nakonec jste to teda ukončili. No, myslím, že dva matchboly, za stavu 9-7, ona dobře zasedila, Wendy to tak jakoby returnem na ne, tu síťařku. To beru na sebe. Ne, to je prostě dobrý. No a pak já jsem tam posrala, ježiš, pardon. No, já jsem pak blbě zase vírala, ale hrála jsem pasivně, no, to jsem měla trošku dát rychlejš. Pak měli meč byl volný, byla to teda napála do půlky sítě, což jsem myslela, že teda dá z toho forehandu, no a pak nějak jsme už to dohráli, no. No, tak za stavu 6-4 jsme tam udělali dvě chyby a za stavu 9-7, teda jedno, jak říkám, jsem zahrála takticky špatně, na 9-8. Jsem byla napálená, takže se s tím moc nedalo dělat a soupeřka to strefala teda skvěle, mě. A pak udělala dvě chyby do sítě z forehandu, právě taky nápal, což jakoby předtím neskazala ani jednou, že asi nervíky zapracovaly, no a pak jsme to nějak dali. Jak je to třeba těžké na psychiku, když je to utkání takhle vyrovnané? Mně se zdálo, že při tom druhém setu a tom super tiebreaku bylo z okolních kurtů a tak tady vůbec okolí hodně tak věmů, nepříjemných zvuků a tak dál. Ne, mně to bylo asi jedno, já ten debut tak nějak moc neřeším, takže já jakoby nevnímám, no, já se u toho směju, hraju to tak s radostí, že, takže mě nějaký zvuky nevadí. Ne, jak jako to člověk asi nevnímá při zápase, ale je to spíš takový zvláštní, že prostě tady dvě hodiny čekáte a už se nehraje žádný zápas a vy čekáte na to, až se vlastně vaše soupeřka odpočine, tak je to takový nepříjemný, že tady žádný zápasy nejsou, no. Taky ticho. Miriam, vy jste se na konci poměrně hodně rozcvičovala, jak je na tom ruka nebo rameno? No, bolí mě to. Bolí mě to hlavně při servisu a prostě nevím, jak to dopadne zítra, no. Jako, nevím, fakt nevím, co o tom mám čekat, až se probudím, tak uvidím ráno, jaký to bude. Co si říkáte před finále? Co bude zítra důležité? Já nevím, proti komu hrajem. Popravdě. Ale já nevím, no, tak budeme hrát nějak stejně, nebudeme to nějak, si myslím, že hrotit, hlavně před náma ještě single, takže ten debut budeme hrát až odpoledne, no, takže uvidíme, jak to dopadne všechno. Asi my jsme dneska nehráli zase jako tak špatně, oni fakt nás přehrávali první se, tak já si myslím, že když předvedeme aspoň trošku podobný výkon, tak by to mohlo klapnout. Ještě se zeptám, ptal jsem se na vás na to jednotlivě, ale stejně se musím ještě jednou zeptat. Zítra hrajete proti sobě, tak jak se na ten zápas těšíte? Popravdě mě to úplně jedno. Jako tak ten zápas každý stejný, no. Já i když tam stojí Wendy, když tam stojí dneska, tam stála ta Američanka, mě to nějak jakoby jedno, já spíš teď řeším tu ruku, takže podle té ruky se uvidí, no, jak to bude všechno probíhat.
Jako, ale nějak nevím, co k vám k tomu mám říct, jako prostě každý zápas jako každý jiný, no. Zítra tam prostě půjdeme jako soupeřky a po zápase si podáme ruce a půjdeme na debla.